Це є там якісь знаки для паці. Зайняти? Tam nikdo neletí? Máte někoho u sebe? No, vypadá to, to nevidím. Tady jsme sami. Jo, tady. Na kec, stronghold je tam, jo. Co ty už jsi tam, co? Ty vole, možná. Aha, on je zase helinou, no jasno. Je mi bordel. A chci 5 kilo. Mám prachy na zbraně, hoši, no nic, musím ji zantit. Nejsou tu prachy někde, no tož nemám, no. Tady jsou dole, jakoby v tunelu. No tak si je tam, save it! No to nemám skoro ani zbrání, ty vola. To vidíme tam, no. Dva down, jen tam. Jdem rychlo. Čau, vůbec nevím, kdo jsou. V tunelu? Jo, dva nebo tři byli v tunelu. Já jsem down, horší. Tak. No, zleva, od vrchu. Nebyl jak se jedno. Zvedá. Mrtvej, ten co ti down. Byli ze strampol. Sniper. Zada, ustávám. Pod benzínu svěstí. Jsou tam dva, jo? Bacha, jsou tam dva. Na benzíně? Jeden down. Jeden mě jde zleva. No, taky nemáš čtyřkový, prosím. Trošku. Down dodělaný. Jsem pak lopata na jen tu piča. Bravo, tady tu trochu. No, ještě to nejde. Už. Miro, sedíš tamhle? Down, down je. Miro, tamhle. Down. Vlevo na červený, tamhle. Vidíš jo? Střílej. Jde down, nemůj dál tu. A na to, napravo je downody. Tady. Tam nevidím. A tam, a tak na, a tady. Tady někdo po sobě stříle, jo. Tu dva, tři tam jsou hoši. To je běží. Tam, a ani nevidím. A. Piči, mě někdo se bral vzal. Já nebudu ještě. To sniper, má jenom. Také na bohle. Dropuje někdo? Tady. Tady někdo jde na šup. Crack. Down.
Nesou. Přímo to ne. By měl být někde. Tady byl. Za nás to děláte. Je to ten lowdown, on to někde tady na ten lowdown. Tady je lowdown. Jdem tam, lowdown. Tady, na modrý. Já no, on měl být i tady. Ne, na modrý. Tady. Tady je vole. Teď tam. Tady je tady týpek někde. Tomu zabiju. Ale měl by být lowdown i tady někde. Vyloženě. Tady pár další. To lowdown. To mám zpráva. Auto tady. Máte to auto tady, jo? Vyskočili z něj. Mortar, bacha, mortar, nepadejte se. Tady je. No jo, střílí mě, no. Dva tady jsou, jo? A je někdo ještě za náma tady? Jako směr tady? Čiže mě tady taky někdo střílel. Dobrý, já jim tam hodně mortal. Jdu do prdela, čuráci. Pojď si peco můžeš, je to sem. To je. Polo, nemůžeš ty vole, tu jich je bacha, peco, nechoď tu. Tam zleva. Kde tady? No jo, když tam bombě, chci. Piče, no. A jdu do kvěry buzeranky, vole. Jsme na blbém místě, jako dost. Jsme přistříle, jak pošáhaný, ty vole. Ne na piču. Musíme se dostat do toho roha. Jsem sedí, že to není někdo jiný. Jsem do kundy. Če vole, s jedním killem. Miro. A je tam další BM někde, jo? Tak jako šiku. Bata, je tam před tebou, přijom, Peco, před tebou je. Piče. Běžel doleva. Jako šiku byl jeden. Miro, zvedni jsem si safe. Ale já ti tam pošlu peta, to je. Nemusíš. Kva záda zase. Co? Kama tam? Munition tam není, kurva. Míro, ani čumí. No. Pičo, ne. Dobrý down. Okay. Toho, jak jste hlásili tady někde, jako ten byl kde? No jste budově, tady bylo. Tady za tu zdi třeba, tu. Tam jsou. Tady jsou skáče celý tým. Jeden down. Ty dostali rek, ty vole. Kde je munition box? Sebral jsem tady munition. Ještě jsem ho nevyhodil. Kamiro si tam sám, jo? Kdo tady je? Dal mi ho. V tom baráku. Jo. A napravo jde. Pravo. Down. Dodělanej. Ty tam bude vlevo, ty vole, furt. A vlevo, jich je mrtě.
A vpravo jde ta armáda celá. Jo, to není možné. Jdu přebyl a... Vpravo jde tým. Vlevo nebo vpravo? Ty vpravo jsou na úplnu. Jo, ty vlevo jsou mrtvé. Tak vpravo byly, museli jít tady přes hlupa. Tady já. Tady jsou. Jeden down, druhý down. Vibe, lol. Nemají nějaký prcáky nebo něco, kurva, teď by se to hodilo. Masku bych chtěl, ne masku. To ti ani jeden? To ne. Pravo! Pěkně. A teď se bolí dát hlavně ten dobrý. Počkej, peca, vole, kde jsi vzal tolik killů, ty píčo jedná, vole. Všem je krajní, si prdel. Než to řeti, peca, vole, 19 killů. Děláš si prdel? Ty si děláš kozy, vole. Aha. Od co jsi naštěl, vole, to? Jsi dobrá čupka, ty vole. Hochu, jak, vole, dobrý, no. Já se tu třepu, vole, ve čtyři. To je profesionální práce, tomu se říká. A co už ne... Vlevo byli, už nestřílej. Už stačilo, už do, my už to vystřílíme, sami, teď. Dobře, dobře. Ty vole. Down! 11 lidí, 5 týmů, jo? Druhý down. Dva tady budou samý, vole, to... Pravo. Tupeři. No, ale samý to budou zatkem, nevím. Precision jsem dal. Ten prcák šel v odsa. Zprava někdo střílí po nás. Z pravé straně. Tam je. To je nějaký solista. Já dostávám zadá, bacha. Bacha ty záda, jo, z modrý. Dostal, dostal. Ty vole, je na blízko, z Prokovnicí, bacha, je tady u mě někde. Ty pičo, mě vysekal hovado. Ach jo, ty vole, to je. Jenom, můžeš nás popnout? Bacha, peta, další tam je u tebe. Jo, já jsem přebíjel, to neudělal nic. Ach jo. Budou bacha, budou vám tady ode mě, jo, někde. Tady někde je další. A ty skurvený Brokovnice, ty vole. Ty vole, záda jsem dostal, Miro. Čo za šití. Smrdi, ty vole. To jsou kurvený, tak dobře rozehrané, do piče. Ale to ta Brokovnice zasraná, zas prostě, ty vole, kilometr ode mě, vole. Já to neviděl. Ty vole, kozy, vole. Vole. Vole, zasraná, vole. Piču, pešku, já jsem vole.